Tak, ahoj, já jsem Richard, je tady s náma ještě Peter a teďka si ukážeme funkci Windows Phone S8, kde vám ukážeme, jak si personalizovat přímo úvodní obrazovku, kde máte takzvané dlaždice a jak si je můžete upravit. Tak, poprosím Petra teda, aby najel do prava, kde jsme. A tady máme kalkulačku a přidáme ji na úvodní obrazovku tím, že ji dlouze podržíme, připnout na úvodní obrazovku a teď už ji stačí jenom přesunout tam, kam budeme chtít. To znamená, zase opět dlouze podržíme kalkulačku a přesuneme ji třeba sem nahoru. A to je všechno. Díky za pozornost.